Škola je důležitá, to je bez debat. Chci ale mluvit o tom, jaká vlastně dnešní škola pro dnešní generaci studentů je. V první řadě je zastaralá a nedivím se tak, že k ní studenti mají odpor. Školní osnovy jsou staré desítky let a je logické, že to, co se učilo 30 let zpátky, dnešní člověk nevyužije a potřebuje se učit nové věci, které ho budou provázet zbytkem života. Bohužel stále se na většině škol snaží o to, aby děti uměly nazpaměť obsahy učebnic, definice a podobně, místo toho, aby pochopili, jak věci fungují. Pochopení je lepší než zapamatování. Na to si pamatujte. To je i tím, že většina učitelů učí ty stejné věci už několik desítek let. A nevím proč, nechtějí to měnit. Jakoby škola ani děti nechtěla připravit na dnešní dobu, ale jen dala CTRL-C plus CTRL-V z dob minulých a se zbytkem si už člověk musí poradit sám. Život ho naučí. Vážně mi přijde, že je lepší děti naučit samostatně nad věcmi přemýšlet. V dnešní škole je plno látek, které jsou prostě jen vata a děti se to učí jen proto, že se to učilo vždy. Žádný jiný význam to nemá. Takové placené DLC z našich daní, aby se těch 9 let na základní škole nějak vyplnilo. Osobně si myslím, že to mnoha mladým učitelům vadí, ale co oni zmůžou? Jsou to jen učitelé, chtějí dětem něco předat, ale jsou nuceni osnovama. Jakoby ani nebyl rok 2018, protože školní osnovy žijí pořád minulostí. Mladí učitelé tohle chápou a proto jsou studentům tak nějak blíže a snaží se učit věci jinak, aby je to i bavilo. Ne aby měli strach, aby byli otrávení a zdeptaní z toho, že se jim nepovedl nějaký test. Taky mě zaráží, že veškeré učivo, alespoň základní školy, není ještě online na internetu nebo v mobilní aplikaci. Přijde mi logické v dnešní době, aby tohle bylo dostupné a student by si vše mohl online vyhledat a zjistit, co potřebuje a tím věci pochopit. Ale školství řeklo ne. Nauč se to nazpaměť a pokud nebudeš mít samé jedničky, nejsi podle nás inteligentní. Známkování studentů už je taky přežitek, hlavně když je to jen o tom se věci naučit nazpaměť. Takže známky spíše hodnotí paměť než samotnou inteligenci. Nemyslíte? To není otázkou peněz, to je otázkou chtít a trochu naslouchat dnešním studentům. Pak se člověk nemůže divit tomu, v jakém stavu dnešní vzdělání je a že to studenty nebaví. Nemají motivaci to umět. Proč taky, když to stejně nechápou? Protože škola je chápat nenaučila. Ve škole se učí věci, které nejsou potřeba a ty, které potřebují vědět, jsou jim zatajeny, když mít vlastní názor je mínus. A škola očekává jen mlčení a odříkávání obsahu učebnic. Na základě tohoto se určuje inteligence a to, kam se člověk ve svém životě zařadí. Inteligence je to, když si tohle člověk uvědomí a nahlas to řekne, že to chce změnu. Ale co kdy zmohli inteligentní lidé v tomto světě? Nic, protože mu vládnou hlupáci s mocí. A jaký názor máte na dnešní školství vy? Co vám vadí? Co vás na škole baví? A jaké změny byste udělali? Nebojte se napsat každý váš nápad a myšlenku. To vás totiž škola nenaučí. A klid, nebudu vás známkovat. Pokud umíte přemýšlet, máte všichni automaticky jedničku.